sas, vole, a když to nereportnu, tak kolem mě někdo proběhne, vole, a uvidí, že jsem proběhl kolem mrtvoly, já jsem, vole, také vajzlo. Někdo mi rozhodně, jak pár okay, jsem agent, prosím. Kill me first round, please. Kamo, a já zase nevidím tu čáru těch tásků, kdy jsem, kamo, ten imposter. Čau, Zola. To je zase na kokot. Celou dobu, když byl banáni spolu. Jedině, že by tady někoho zajebali, ale to ne. Já, Filipa, ok. Kdyby oni nedali ani do mrtvolu, či? Aha, dali. Marek, nevím, jak dlouho tam ležel, hned vám řeknu kde. V maintenance, jak tam jsou takový ty skříníky, tak ho tam ležel. No, já jsem byl v office, jsem se tam schoval za dverami, potom jsem to spravil quest, keď už prešli ty balany, a potom jsem išel do Battle Bus Repairu s Hrochom. Kde to byla? V maintenance? A Fenix byl před náma, takže oni byl v těch ulicích. Hej, Fenix, pojď tam. Depo, ty jsi prebehl toho kurtu? Jo. A odkud jsi přišel? Čo, nevím, kde to bylo. Loop control, a byl jsem tam, když to bylo banání s Donutem a Poznodem. Já Depo, Don, jsme byli u tý takový toho, no. Okay, to bylo loop control. My jsme byli trajava food kurte, kdo tam byl? Já, Depo, já jsem tam byl. Já Depo, já jsem. Ale nevím, jak dlouho to tam může být, Depo. Já Donut, Matěj jsme tam byli. Já jsem ve Sleeping Quarter skončil, tam nikdo u mě nebyl, já jsem šel z Battle Bus a nikdo tam nebyl. Nahoře u mě. Já jsem to nevěděl. Nevím, no, tak to může jít klidně před banánama, nebo teďka vleza byl do supply dropu, nevím. A když ještě byla buddy? Maintenance. Maintenance? Jo, ale jako nevím jak dlouho, no. Nikoho jsem sama nevěděl. Mohlo být za banány ještě, že jo? No, mohlo právě, no. Takže asi skipujeme, jakoby, no. To hraješ Among Us ve Fortnite. To je docela fun, actually. Skipujeme, alebo čo? Jo. Dáme tohle. Po dlouhé době, co fan ve Funko, tak možná uvidím, uvidíme si dneska celou dobu s Funko, uvidím. Kdyby pak dát CSko. Uvidím. Kdo je impostor? No, to právě musíme zjistit, víš. Kamo, či to jak mod může vidět, kdo je impostor? Jste brain dead? Jste úplně mimo? Jak to asi můžem vědět, když já žiju? No lidi, zase to by to učil. A kde si vzal tolik kamarádů? LUL. Oh shit. Play.
roku. OK. Takže, trochu jsem vybrejnil Hrocha. Fénix chcípnul v Science Labu, když byli banáni. Viděl jsem, jak se má vybíhá banán, tak jsem ho hantil celou dobu kolem Battle Busu, přes office, přes supplye, až před tou jídelnou, jak jsou ty zbraně, tak se proměnili banáni a byl to Hroch. Takže jsem šel kolnout tlačítko. Takže můžem votnout Hrocha a když to není, tak klidně pak votněte mě do píče. Hroche, Hrochu, ako k tomu to vyjadříš? Na poslední, a ještě je Donut Dead a na poslední jsem viděl ve Food Courtu Galaxy Osun o tom. Byli spolu. A Fenix je tam dlouho, ten je tam od začátku těch banánů. Já jsem tam bol. V CSI jsem bol. Ze začátku kola tam byla to, Donut a ten Galaxy šli do toho, do Food Courtu, jsem tam byl taky. Já nevím, Hrochu, halo? Hroch? Hroch, obhaj se. Nemá v piči, aby ho kiknu. Já bych Hrocha, pak to němu hně tam je. Ká, ká, ká. Did you get? Ah, the 200 equal outplay, do píče, čape para. Oni dva nali na mě. Aha, devítka. Topko. Takže takhle topko mě budeš voutit. Prosím, ať to byl, já jsem to choknul. Já celou dobu kokot. Ježiš, 200. Zíno. Jako mohl jsem jako nemohl jsem brát Fénixa, to by bylo brainlet. Kdybych to udělal. Kdybych votnul Fénixa, tak vím úplnou piču, jenom vím, že... No možná bychom to nějak zjistili. Možná bychom to nějak zjistili podle toho, kde by kdo byl. Kdybych vzal Insta Fénixa. Aha. To ti jebe, to prostě není čas, není čas. Jo, tak to bylo zabil ani z toho. Hej. Kamá se tak věděl, že to bylo Hrok už od začátku, kámo. Já jsem tohle věděl a probíjí se banán a tam na mě běží. Že prostě Hrok ze začátku, on prostě jde někam a najednou se obrací dozadu, aby viděl kam kdo jde, prostě. Ne.